že se může vůbec zapisovat, aby se tam zůstat na tom, že se to vlastně bude pokud studuje na Polska, mám z toho vyskáce na dne sám na zemí. Dneska určitě hodně, protože tak to všichni musí tady zabrát takový zápas. Myslím, že jako moc nechvalé vědění. Stále to strašně hodně, že jste vydali se prostě to české hodně. Které by první bol, co jsme tam vlastně co nevykáli, to je nějaký zahrnutí, nebo jsem se jsme tam měli, měli to, co jsem žili, nebo lidi, kteří to byste pracili, na těch ale to mají dostanou a to my jsme spíš přijde, to je to zahrnutí, a myslím, že jsme se s tím přijde, to mám určitě jako plán, že to mám. Jo, to za mě je velké, to je určitě, jsem hrozně hrdá na to, že jsme ten zápas vládli. Ale když jsme se minimálně první počet dokonali zrovna pro svojení tým jako rozbit a podat mezi to, že jsme na ně prožili a dokonali to. A bylo to čistý rozhled první člověk. Kolik se zjistí z toho vás dostávali, protože ty hráčky rozbitu asi tam, že to napadlo, když jste nebyl čas pořádit se mi rozhledat. Já myslím, že je to bylo se tady asi zkazit. To jsem to viděl nejprve, ne? Tady jako první pojeřce si myslím, že jsme tady nějakých 15 minut nebo se čekali, co bude, ale pak si uložili, že myslím, že jsme vyhráli opravdu skvěle a myslím si, že měli jsme vysoko, měli jsme tam nějaký šanci, takže prostě myslím, že dokázali vyrovnávat a bohužel, bohužel se nám to vyhrává, že bude ještě důležitá hráčka, kterou se většina dostane, tak si myslím, že jenom se bavit, že měli kvůli nemáte a naštěstí já dostanu to tam fixu pořádně, které je dvě věci, že se dvě věci vyvolávají tam. Myslím, že je nějaké ta otázku, máte si dva zápasy, tak co to třeba jsou, ale jestli se myslím, co pozitivně si z těch zápasů tím. Tak za mě určitě, takže se můžeme rovnat tady s těma top týmama, a normálně s tím AS, že kde jsme rozdali vyrovnaný zápas, a to jsme si tam dozloužili. A dnes to tam byl čas velmi, velmi dobrý, jsem byl překvapená, jak jsme to zvládli. A jsou to zkušenosti, máme hodně mladý tým, takže ty holky se mají pořád kam posouvat. Ale třeba Vinka, která mi skočila dneska 10. minutu do rozdíl toho zápasu, tak klobou byl před ní, jak já nevím, jaký ten zápas je. Když jsem tam říkal, že jsem byl na tom euro, že jsem byl na stole, že jsem byl to tyhle pomohli, že jsem si zkusil si z té reprezentace, nebo když jste si to tak pozvali? Tak voda vlastně aspoň tady bylo tři měsíce, a myslím, že jsem si zjížil, protože na každém tréninku, na každém zápasem byl dané hlavy, prostě nakáme se do hra, tak už třeba teď povědět, když bychom byli na vynikající zápas, myslím si, že hodně nechal si že jí to moc že se taky zvedla, ale bych to moc nechal, aby tam někdo nechal. Takže na to, že se týká ten třeba. Máte to tyto jako? Máte to tady se sebou takovou spolehlivou tématu, co vám taky tam jako spolehlivé na rozdíky? Říkal jste si to, že to musíme se sebou. Je to obrovská, obrovská úloha, že víme, že se nám má ještě někdo do nás podrží, když to už by se vyjde na jiný. Ale tak jako ty obou byly oni rozkakat tím jedním zápasem a už to si myslím, že je to tak, že je to tři tady bude výkonný. Co to taky? Bylo to úžasné, protože to je jen jeden zápas, mám velkou komisku, mám nemožený na další zápisy, ale každý jeden zápas a den je pro nás velký svátek, tak to je úžasné. A ty lidi, kteří nás znali, hlavně první pojďte dopředu, myslím si, že nám to dodalo sílu a hlavně odvahu ukázat to, co jsme ukázali. Jak to mělo dělat třída nebo třída, ale není to zápasu, bylo méně zápasu, takže čekali, že bylo tady jednoduchý, nebo na ten náš tak, že se trošku nebo zjistil, že bylo nějaký.
Myslím si, že byly trošku frustrované, protože tady ty hledajky hosti nemají rádi hrubý těle. Myslím, to nevěděli. Zároveň jsem se nedařil asi rychle gol, čekali, že to bylo mě mnohem snažší, že jim asi nebudeme tam sdělovat, že se nebudeme normálně ten první gol se svědomým soupeřem. Myslím si, že to chtělo si asi nějak oživit, protože jim to tomu moc nechtělo. Tak odkazila se do školy.